Dobré odpoledne. Byla jsem upozorněna, že jsem moc mlela dopoledne, tak budu mluvit trochu pozvolněji. Obtížně se mi brzdí mozek, ale udělám to, aby to bylo co nejpřínosnější. Chtěla bych vám říct vlastně něco o rozšíření novorozeneckého laboratorního screeningu, o spinální muskulární atrofii a kombinovanou imunodeficienci. Jejíž vlastně pilotní program byl teďka uplynulé 2 roky, teď se blížíme do finále pilotního programu. Jak už tady bylo několikrát zmiňováno, tak kritéria klasická pro novorozenecký screening ještě pořád vychází z těch principů, které tady zmiňoval opakovaně Ondra Májek. A pořád ty kritéria, byť jsou několik desítek let stará, tak ten základ tam je, vycházíme z nich, můžeme je lehce upgradeovat, nějakým způsobem modifikovat, ale ten základ je zásadní. Já jsem tam červenou barvou vyznačila ty, které mi přijde jako zásadní, latentní fáze, kde nebo příznaková, to je jasný paragraf a jasná podmínka screeningu. Potom spolehlivý test, my musíme být schopni tu metodu, tu nemoc správně identifikovat, musí být tam správná vysoká senzitivita, specifita. A potom musí být taky konsenzus o tom, který z těch pacientů má být léčen. To znamená, že to být jednoznačně uchopitelný a nebudem si nalhávat do kapsy. Samozřejmě náklady musí být také i ekonomicky vyvážené. A co je zásadní podmínka, která je pro mě opravdu stěžejní, je, že to nové onemocnění nesmí narušit stávající novorozenecký screening. To znamená, když uvažujeme o novém onemocnění, tak ten princip vyšetření nesmí narušit to, co funguje, co je zavedené a co běžný. Z těch kritérií, co jsem vybrala a obecně ze všech vyplývá, že to musí být rozhodnutí skupiny odborníků, že se nelze zaměřit pouze na názor jednoho člověka, dvou lidí. A co se týče SMA a SCIDu, tak úplně na začátku byla Jana Haberlová, paní docentka Haberlová z MOTA, která mě oslovila, že před 5 lety, už je to možná 6 let, že je léčba. A že teda určitě by stálo o to ty děti screenovat, protože když se zaléčí tou nějakou úžasnou novou léčbou, mi říkala, tak mají šanci na plnohodnotný život a že to je přesně nemoc na screening. A jestli by to teda nešlo, tak jsme nějakým způsobem došli pátrat, jestli jsou nějaké testy, jakým způsobem bychom to zavedli. A byl tam problém legislativní, protože testování SMA/SCIDu se dělá vlastně genetickými metodami a genetické testování je legislativně ošetřeno v zákoně 373 a má jasně daná pravidla, za jakých podmínek genetické testování může probíhat. Ale novorozenecký screening je lehce atypický v tomto, teď jsme se obrátili na pana senátora Kantora a on vyřešil legislativně to, že dal nějakou zákonnou nálepku k zákonu, že vlastně genetické testování v rámci novorozeneckého screeningu nesplňuje parametry klasického genetického testování. To znamená, že ta genetická porada může probíhat až následně u těch pacientů, kde ten nemoc bude zachycena. To znamená, že jsme se teda my tři domluvili, že bychom to nějakým způsobem chtěli udělat, takže jsme na tom pracovat a oslovili jsme ÚZIS, už nevím, jak to bylo, jak jsme se spojili. Každopádně musím říct, že bez velké podpory ÚZISu by ten projekt asi nikdy nezačal, protože nám dali velké zázemí, co týče organizační, komunikační, formuláře, vytváření, domluvení organizačně, koho budeme jak kontaktovat, pomohli nám s informováním porodnic a s tím nastavením těch pravidel. Potom tam ještě mám pana náměstka Šmihlíka, on už ve VZP není, nicméně nám hodně pomohl, protože jsme vlastně za ním šli, že bychom měli tohleto myšlenku, přinesli jsme samozřejmě ekonomickou rozvahu, co se vlastně vyplatí, kolik to bude stát pro jedna ta genová terapie na spinální muskulární atrofii, stojí 50 milionů korun pro jednoho pacienta, tak jsme zase vysvětlili, kolik bude stát ten screening, kolik to pojištění ušetří v té následné péči o to dítě, které vlastně jí nebude potřebovat, když bude zachycené screeningem. A bylo to teda v době covidové, což nám možná trochu pomohlo, protože se řešily ty antigenní testy, které byly rozšířeny velmi. A když pan náměstek slyšel, že tohle opravdu má jasný benefit pro pacienta, ať už odpustíme se od etického, tak i ten ekonomický, my jsme se vlastně domluvili na tom, že by o tom pojišťovna měla zájem. A následně jsme ještě oslovili paní profesorku Šejivou z Motola, kde jsme zjistili, že ta metodika na to testování spinální muskulární atrofie dá zároveň testovat i SCID, to znamená těžký kombinovaný imunodeficit, takže bychom vlastně v rámci toho jednoho vyšetření chytali onemocnění dvě.
A potom nesmím zapomenout, to jsou kolegové z mý kliniky, odborníci, biochemik Petr Chrastina, genetička Lenka Dvořáková, Jakub Hodík, laborant, který se toho uchopili, ujeli, začali tu metodu testovat, co všechno pro to potřebujeme a jestli jsme toho schopní, abychom si ošahali ten kytr, jestli by to šlo testovat nebo ne. Tady z toho všeho vyplývá, že to je opravdu rozhodnutí skupiny odborníků, to znamená vznikla komise při ministerstvu zdravotnictví a domluvili jsme se, že bude probíhat dvouletá pilotní fáze. Že začne ta pilotní fáze začne 1. ledna 2022, bude trvat 2 roky a během té pilotní fáze budeme testovat, co všechno ta metoda umí, všechno ten screening by byl. Dobře, jak bychom ho dobře uchopili, jak se to má nastavit. Velmi důležité bylo, že souhlas maminek je dobrovolný, to znamená, že to není vlastně povinné a maminky se v porodnici můžou rozhodnout, jestli toho pilota chtějí nebo nechtějí, ale tím, že to bylo tenkrát mediálně hodně přetřesané a známé, tak maminky byly nadšené a ještě navíc zjistili, že není potřeba žádný speciální odběr. Že ten novorozenský screening, který probíhá na ty speciální novorozenské kartičky, takže vlastně oni ty miminka nebudou odebíraný zvlášť. Bude to jenom v rámci toho stávajícího novorozeneckého programu, který s tím souhlasili. 90%, to jsme měli velikou radost, jsem tady říkala dopoledne. A domluvili jsme se, že budou dělat stávající screeningové laboratoře, a to teda my ve VFN v Praze a ve fakultní nemocnici v Brně tu varovskou část. A že teda během těch 2 let budeme optimalizovat, testovat, budeme vybírat přístroje, diagnostické kity, následně konfirmace, komunikace, laboratorní guidelines a zásadné zajištění klinické péče o pacienty. Až to budeme průběžně vyhodnocovat, budeme se scházet, scházeli jsme se každých 6 roku, kde jsme se bavili o tom, teda, co nám chodí, co nám nechodí, v čem máme problém, radili jsme si, co je bylo lepší zlepšit, aby naším cílem bylo nastavit ty parametry tak, aby ten screening plynule přešel vlastně po skončení toho pilotního programu do novorozeneckého laboratorního screeningu bez nějaké prodlavy. Naším cílem, teda primárními cíly, byly teda spinální muskulární atrofie a těžká komorová imunodeficience, ale ještě k tomu jsme viděli vedlejší cíly podle zkušeností z literatury a z pracovišť po Evropě, že vlastně v rámci toho programu, v rámci toho testu můžeme zachytit i jiné imunologické záležitosti, na což se hlavně těšili naši imunologové, teda jestli se to potvrdí nebo ne. A tady jsou výsledky. Vidíte, že vlevo, je rok 2022, to znamená první rok pilota. Jsou to výsledky z Prahy. Chytli jsme 7 pacientů se spinální muskulární atrofií, jednoho se SCIDem a potom ty vlastně 6 pacientů s jinýma imunodeficitama. Nejsou to vlastně nemoci primárně screenované, ale my jsme zachytili v rámci toho screeningu, takže imunologové nadšení, protože ty děti bez toho, ani bychom je zachytili, by měly těžké imunologické problémy. Bylo by to i selhání nějakých životně důležitých orgánů, prostě nadšení veliké, výborné. A ještě bych upozornila na ten sloupec, na ten obrázek nahoře, na ten první řádek. To my jsme testovali i ročník 2021 a to přišlo tak, že na začátku roku 2022 začal pilot, tak volala spousta maminek a lékařů a ptalo se teda, jak to bude probíhat a tak. A volala nějaká i maminka, že si narodila holčička 30. prosince a že vlastně ona nespadá do toho časového rámce, ale že by moc ráda o ten screening, že by to stála, a jestli to je ochotná zaplatit, kolik by to stálo a tak. Tak jsme se právě na komisi jsme se radili, teda jestli to těm maminkám umožníme, abychom testovali vlastně i ten ročník starý, to má 2021. Takže se přimlouvali klinici, neurologové, imunologové, kde samozřejmě, že by to pomohlo těm dětem. Takže když na maminky projevily zájem, domluvili si informovaný souhlas a byli ochotní to zaplatit, to vyšetření stálo 480 korun, takže my vlastně otestujeme i zpětně ročník 2021, těch maminek, které projeví ten zájem. A v rámci toho testování jsme opravdu chytli jednu holčičku se spinální muskulární atrofií. Chytli jsme ji ne teda ve věku novorozeneckém, byla 5- nebo 6měsíční. A zrovna teďka shodou okolností jsem se skontaktovala úplně náhodně s kolegyněma z rané péče, které mají v péči tu rodinu. A ta holčička normálně už chodí s oporou, má opožděnější vývoj, ale funguje, nemá žádné závažnější zdravotní komplikace, takže to je velká radost, no, to byla velká radost. A tady vedle v tabulce máte ročník 23, se jsme chytli vlastně
Je to do konce října, takže ještě nám chybí do konce trošku. Chytli jsme 10 pacientů, 8 pacientů ze SMU, pardon, a z CIRA nemáme žádné hol pro letošek, máme tam ty další imunodeficity, kterých je 2, 4, 7. A aby to bylo kompletní za celou republiku, tak tady jsou brněnská čísla za to celé období, to znamená od 1. ledna 22 do konce října 23, a to je 5 pacientů ze spinální muskulární atrofií, žádný CIT, a máme tam dva pacienty s Georgiou syndromem. Toto jsou výsledky za vlastně 1¾ roku té pilotní fáze a celkem jsme teda chytli 38 pacientů, což je výborný, je to velká radost a ten pilot funguje. Takže jsme teda se rozhodli, jsme měli teďka poslední sezení na ministerstvu, tak jsme to hodnotili, zjistili jsme teda, už máme vymazané ty metody, už máme vymazané komunikace s konfirmačníma laboratořema, s následnou léčebnou péčí, s pacientama, je to všechno nastavené. Takže jsme teda se rozhodli, že to je výborný a doporučili jsme to, jestli by teda bylo možné, aby se stalo součástí standardního novorozeneckého laboratorního screeningu, což se podařilo. A od 1.1.2024 bude smazcit součástí standardního laboratorního screeningu novorozeneckého a nebude tam vlastně ani týden prodleva, plynule navážeme. Všechny informace budou se samozřejmě uvedeny ve věstníku. Já tady mám uvedenou starou verzi věstníku, protože nový ještě nevyšel. Očekáváme, že vyjde v několika málo dnech. Už to všechno bylo schválené na ministerstvu, všechno už je to potvrzené, pojišťovny souhlasí, už jenom teďka vyjde věstník formálně a my budeme plynule pokračovat se všemi novorozenci. Toto jsem dala jenom, nevím, jestli jste všichni byli na moji ranní přednášku, ale to jsem dala jenom vývoj novorozeneckého screeningu, jak probíhá, abyste měli vlastně představu, jak to je časově, že teď jsme na 20 onemocněních, ale začínali jsme v roce 69 screeningem PKU fenylketonurie a následně to postupovalo, jak se ten screening vlastně rozšířoval. Samozřejmě to souvislo to jednak s informacemi ze zahraničí, když se vyvíjely nějaké nové metodiky a když se vyvíjely nové samozřejmě techniky. Zásadní byl rok 96, kdy vkročila na trh tandemová hmotnostní spektrometrie, což byla velmi průlomová pro novorozenecký screening hlavně nižších metabolických onemocnění, protože tam v rámci vlastně analýzy té jedné suché krevní kapky jsme schopni diagnostikovat desítky onemocnění. To znamená, v roce 2009 to bylo 10 onemocnění metabolických, pak se ještě dělal pilotní program před 10 lety, kde se to rozšířilo o dalších 5 dědičných metabolických onemocnění. A teďka poslední pilot, to je vlastně genetické vyšetření smascit. Takže teď budeme screenovat 20 onemocnění. Tak závěr je jednoznačný. Novorozenecký screening, to je zázračná věc. V preklinickém stádiu zachytíme podezření na nějaké onemocnění, můžeme tomu dítěti pomoct, buď to jim mu pomůžeme, takže vlastně bude zalečeno a nebude mít žádné klinické problémy. Když ty klinické problémy mít bude, protože ty diagnozy jsou velmi, velmi těžké, tak jsme pomůžeme rodině v následné genetické poradě v rámci celé té široké rodiny, že oni informaci o tom, že tu dispozici pro to klinické onemocnění mají v té rodině. Pilotní fáze, já jsem velká zastánkyně toho, protože je to nedílná součást. Vždycky se to musí otestovat, když se chce něco zařídit, něco se nově screenovat, musí se otestovat, jestli ta celý systém, ta celá metodika je funkční a je dobrá. Proto vítám, že budou teďka nastavené pravidla. Nevím, jsme o tom mluvili včera, myslím, že jo. Že vlastně ta pilotní fáze vždycky bude nějak definovaná, aby jsme věděli, co všechno je nezbytné udělat proto, aby ten screening mohl být zainkorporován do standardního postupu. A je to multioborová spolupráce. Biochemici, genetici, laboratoře, pediatři, klinici různých odborností. A benefit pro pacienta, to je jasný. Je to velká radost a tohle to fakt dává smysl a už se rýsují samozřejmě návrhy na další pilotní programy a všichni mají spousta onemocnění, kterým si myslím, že by se měli screenovat a věřím tomu, že jsme neskončili. Ale teď jsme si dali, že dokončíme tuhle pilotní fázi, vyhodnotíme, chvilku si jako vydechneme a pak můžeme mluvit o dalších onemocněních. Děkuju.